Ahoj lidi. Ahoj. Čau. Chci vám poděkovat, že jsme díky vám vyhráli ocenění nejlepší kapela roku. No. Jak jste si mohli všimnout, jsme ale učebně. No, opravdu super. Proč je super? Protože je u mě. Ano. A máme nové nástroje. Teda ne úplně nové. Ta nová kytara je vlastně moje kytara. Moje kytara je vlastně moje kytara. Můj africký buben. A Je vlastně můj africký buben. A klavír. A ty dnes nebyla To byla atomovka. Ano, dále bych chtěl říct všechno nejlepší Adriana Smithy z Iron Maiden kytarista, který se určitě dívá. Taky bychom chtěli omluvit svého masaka, který zde dnes nemůže být, protože je Vánoce. A taky bychom chtěli omluvit můj zpěv, protože občas zpívám jako kače. Takže můžeme? Raz, dva, tři, raz, dva, tři.